ladies and gentlemen. Zdravím vás, pány a dámové, já jsem Nikun a vítám vás tu u nové minisérie ze hry Raidborn. Než se do toho ale vrhneme, menší reklamní spot. Chceš si vyzkoušet virtuální realitu nebo s přáteli či sourozenci propařit celý víkend ve virtuálním světě, ale nechce se ti kupovat headsety a hry? Tak to pro tebe mám ideální řešení. VR for you. Půjčím na virtuální reality přímo pro tebe. Headsety přivezeme, zaučíme tě a posléze si je zase vyzvedneme. Jediné, co musíš udělat, je zaslat objednávku a už hraješ. Tak neváhej a navštěv vr4u.cz a užij si spoustu nových světů. Také děláme virtuální programy na oslavy narozenin, firmní akce a podobně. Odkaz v popisku videa. Tak, co je to vlastně Raidborn? Je to procedurální RPG hra, ve které prostě questíte, vylepšujete svůj gear a jedete po příběhové linii. Proč jsem si tuhle sérii vybral, je to teďka náhražka na chvilku za Surrendet, nebo spíš je to taková mezivsuvka mezi Surrendet a novou hru, kterou budeme natáčet, novou survival hru, kterou jste si odhlasovali v hlasování, za kterou vám strašně moc děkuju, že jste se, to bylo tam 15 hlasů, do komentářů jste se ozvali s různýma hrama a tak podobně, za to vám moc děkuju, ale nakonec jste si odhlasovali, že chcete další survival hru ode mě. Já ale nechci tenhle kanál zaměřit jenom čistě na survival, ale chci vás zase naopak vyslyšet, což znamená, že našel jsem survival hru, kterou budeme natáčet, o které budu mluvit za malý moment. Ale mezi tím si dáme tady Raidborn, což je prostě čistě RPGčko ze středověku, kde se budeme řezat. Co se té nový survival hry týče, tak tam vám řeknu jenom takový malý nápovědičky. Jedna z nich je, že ta hra tady je už nějakou dobu. Už je to myslím 4 nebo 5 let, nejsem si jistý přesně. Ta hra je velká, má i DLCčka, různý expanze. Je fakt obrovská. A co jsem k ní ještě chtěl říct jako takovou jako radu, abyste na to přišli. Nevím, je to prostě velký, je to už dlouho, už to nějakou chvíli je tady ta survival hra. Já doufám, že se na ní těšíte tak jako já. Já se ji teďka momentálně učím. Každopádně, jestli vás napadá, co za hru to je, napište to dolů do komentářů. Já vám, když se někdo trefí, tak mu na komentář odpovím, že se trefil. Ale je to... je to slušná pařba, strašně se na ní těším a určitě i vy. Ale já to nebudu obkecávat, jdeme do Raidbornu, protože o tohle videjko je. A vlastně celá tahle minisérie. Boom, jdem na to. Já jsem si to zkoušel, jo, proto nám to tam hodilo, že nám to vymaže. A jsme in game. Jo, vidíte, je to takovej, přijde mi to až jako Skyrim styl, kdy máte tady svůj equip, leather armor. Nasadíme. Jo, i tady ten styl, prostě, co vám to ukazuje, je to prostě hodně inspirovaný prostě Elder Scrolls sérií, mně to tak přijde. Má to takovou decentní grafiku, ale ta hra mě baví jak svíňa. Jo, to vám prostě musím jako říct. Tak, máme tady Wooden Sword a nějaký poťáčky, co si tady nabindujeme. Na Health Potion chci na 3, tak jak jsem zvyklý, a Stamina Potion na 4, stačí jenom, že na to najedete myší a zmáčknete tlačítko torče, já prodám. A jdem plnit questík, máme si promluvit se Sirem Reynoldem. A toho najdeme, kdo ví kde. Tak, tady máme truhličandu, tam máme poťáčky a goldy. Goldy se budou hodit, protože tady v této hře je hodně důležitý se... si nakoupit itemy. Já bych to jenom tak vysvětlil. Máte tady 4 klasy, do kterých můžete investovat jak chcete. Což znamená, že je můžete kombinovat jak chcete a tak podobně, což já taky dělat budu, protože budu chtít v roguně si odemčít tady ty 2 skilly. Protože tady můžete šperhákem lockpikovat vlastně bedínky. A tady to vám dá, že máte o 20% menší šanci, že se vám ty lockpiky rozbijou. A tady je lockpicking dělaný takovým speciálním způsobem. Tady můžete napsat, že tady vidíte, ne, můžete napsat, tady můžete vidět, že je napsáno, že vlastně ty směry
toho lockpickingu jsou daný jenom nalevo a doprava. Tady vlastně lockpick funguje tak, že mačkáte šipky nahoru, dolů, doleva, doprava a musíte se trefit do pořadníku. To si pak vlastně ukážeme, ale tyhle dva se chci odemčít jako první a pak bych chtěl jít Barbariana, protože ten je na obou ruční zbraně. Ale samozřejmě u sebe budu mít i luk. Kdybychom se v pozdější fázi dostali do bodu, kdy budeme mít vymaxovaného Barbara, tak to nainvestuju do ruku někdy. Do střelbu lukem, ale chci hlavně tady jít na obou ručky. A to je vlastně tak nějak všechno, no. Mapu to si vysvětlíme, až v ní budeme dělat. Jo, tady semka teďka nemůžem. Samozřejmě se, když budete tuhle hru hrát, nestojí málo. Stojí 25 euro, jo. Na to, že to je indie titul, tak stojí 25 eček. Ale chytla mě, baví mě, takže jsem si ji pořídil. Každopádně, když ji budete hrát hodně, se dívejte po zemi a tak. Válí se tu spousta věcí, které můžete lootit. Ne teďka takhle ze začátku. Tady se vlastně teďka podíváme jenom na questík. Teda na hlavní dějovou linku. Dnešní epizodka bude taková delší. Uděláme ji 30-minutovou, jelikož je to otvírák téhle hry. Pak bych chtěl se montat okolo 20 minutek. A jinak bych chtěl ještě říct, že Dismantle bude teďka pozastavený. Mluvil jsem o tom i v předchozí epizod, vlastně v předchozím videu, což vyšlo No One Survive. Ten bude, tak Dismantle bude teďka takovej nepravidelný, takže se hodně teďka bude střídat tady tahle minihra. Tady tahle minisérie z No One Survive. Takže tak, jdem si pokecat. Damn you, you're late again. How many times do I have to tell you to go to bed earlier? You must have been drinking all night again. Anyway, let's not waste any more time. You still have a lot of training ahead of you if you want to pass the entrance exam for the Royal Guard. Before we work on your fighting techniques, you should warm up a bit first, because you still look quite sleepy. Here goes. Let's start with something a little easier. Do 3 cleanly executed stretch jumps to get you going a bit. Dostali jsme, pro ty, co si to nedokážou jako přeložit, tak jsme dostali zjebáno za to, že jsme přišli pozdě, protože jsme zase chlastali až do noci místo, aby jsme šli spát. Ale máme jít teďka dělat nějaký trénink a aby jsme se trošku zahřáli, tak si tady máme 3x vyskočit. Jo, lepší ode mě, jasný. Jo, takže C-čkem si tady uděláme pěkný dřepy. Now let's move on to combat training. Draw your weapon and try to hit me 3 times. Máme ho 3x hitnout. Máme ho 3x hitnout. Tak. Je tady docela zajímavě udělaný soubojový systém. Let's try something different. Now try to unbalance me with a heavy attack. You can hit a little harder, but other than that, it was okay. Jo, a little harder, hajzlíku. Takže můžeme dávat větší rány. I'll attack you now, and you try to block 3 of my attacks. Tak. Pravým tlačítkem blokujete. Well done. Now let's work on your counterattack. The same as before, only this time you want to parry my attacks. Tak. Tady můžete házet parry. Parry attack, to znamená, že když hodíte blok a přesně v ten moment, kdy on zaútočí, kliknete zároveň levým, tak mu hodíte parry a flaknete mu zpátky. Another powerful fighting technique is to kick your opponent to keep him at a distance. Try it out. Kick me as hard as you can. Jo, pak tu máme kopání, což je prostředním tlačítkem a to může vést k tomu, že nepřítelé hodíte i do bezvědomí. Jo, mám to tady teďka řekne. Jo, že ho můžete stunnout. Jo, a když kiknete znova do stunutýho oponenta, tak ho odkopnete do háje. Jo, a když jsou okolo nějaký ostrý předměty, nebo trapy, tak ho můžete kopnout do toho, jeho to zabije. Draw your bow and try to hit the targets back there 3 times. And watch where the hell you're shooting. Tak, hodíme se tady na dvojku. Řekne nám něco, když ho... Ne, neřekne nám něco, škoda. Já jsem čekal, že je něco, jo. Když říkal, že se máme dávat bacha na to, kam střílíme.
No, ale Luke je tady. Oj, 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 co pak to je? What the hell was that? That sounded horrible. You'd better have a look and report back to me if the king's all right. I'll hold down the fort until you return. Mhm. Když tak si můžete číst toto, není to v češtině. Každopádně se tady děje nějaký bordel. Já vám to vždycky jenom nějak jako zesumeríruju, co máme vlastně dělat. Je tu nějaký bordel, děje se tu nějaký bordel, máme se jít podívat, co se děje, ale na tohle už si vemem lepší zbraň. Tak. Bordel, mrtví lidi. Jo, semka máme jít. Tohle už máme vybraný, tohle je ten náš pokoj. Tak jdem. Co tu najdem? Valí se tu nějaký bordel? Něco, co můžu lootnout? Ne. What the fuck? Booyah! Tak pojď. Jebho, krásná práce. By the gods, what happened here? What in Tidor's name is that thing that impaled the king? And why did the guards attack you? They looked kind of possessed. The council must know about it immediately. I know you have nothing to do with this, but I can't say how the council will react. They will likely accuse you. I've always stood up for my soldiers, so you can be sure I'll defend your name. For now, you'd better go into hiding. You once told me about your cabin in the woods. I think that would be a good place to hide for the moment. I will send you a message as soon as I know the council's decision. And now you better go. To, co se tady teďka momentálně stalo, abych vám to jenom rychle vysvětlil. Někdo napadl krále, ty stráže byly naše stráže, ale byly posedlí. Já tím, že jsem je zabil, tak on to musí nahlásit kancelu a ten kancel by dost pravděpodobně řekl, že za to můžeme my. Takže jsme se měli schovat tady do toho svého domečku, do toho svého srubu, o kterém jsme s ním mluvili. A on nám pošle zprávu hned, jak o tom bude vědět víc. Ta zpráva je tady, ale já si to tady nejdřív chci trošku projít, jestli tady není něco, co můžem vylútit. Když už tu jsme. Vypadá to, že ne. Nic na žrádlo, ne, žádný poťáčky, nein. Nevypadá to, že je tu něco k lútění. As I feared, they thought you might have something to do with the murder of the king. I tried my best to defend you, but it was not enough. Although they will not throw you into the dungeon, you will be dishonorably discharged from service with immediate effect. I'm really sorry, but unfortunately I could not do more. We have yet to be introduced. I am Aurelia, a scholar and mage of the royal court. Sir Reynold has told me of your fate. I may know a way to clear your name. The council believes some Jo, tak v těch dopisech mohli jste si jakyně stopnout a přečíst je po svým. Každopádně v těch dopisech bylo, že... Jo, každopádně v těch dopisech bylo, že kancel teda vyhodnotil, že za to můžeme my, kdybychom se vrátili, hodili by nás do žaláře a zbavili nás veškerých našich pravomocí, takže máme být teďka venku a živit se jako adventurier, jo, takže tak. Pak nám přišel dopis ještě od ženštiny, ta nám říkala, že se právě tady v téhle lokaci, v tom kavernu objevily stejný ty krystaly jako u nás na tom hradě. A že to tam máme jít pak prozkoumat a zjistit něco víc o tom vlastně, kdo zapříčinil to, co se stalo. Každopádně je to level 10, my jsme level 2, pěkně prosím, level 2. A máme jeden bodík, takže ho hodím hnedka semka, aby se nám nerozbíjeli tolik lockpicky. A on nám radil, že máme jít do města, nebo hra nám teďka radí. Nebo ta nás teďka háže do toho, že bychom měli jít semka, ale tam bychom dostali těžce po hubě, takže já zaběhnu tady do městečka. A tady máme questíky, jak vidíte nahoře na tom kompasu, otazníčky jsou questy, samozřejmě tady máte zároveň i tradera, kde one-handed, tady two-handka, co za 1000 pade, ty vole. Máš tam něco two-handed, za k čemu se já můžu dostat?
Tady k týhle sekeře bych se mohl dostat, když prodám tu svoji. Ukáž, kolik chceš za tu... Hele, prodáme tohle. Prodáme torčky, ty nepotřebujeme. A já si myslím, že můžu v pohodě koupit tu obouručku, ne? Tady tuhle. Yes. Hnedka se vybavíme nižším, lepšejším než tady tou klabou. Budeme dávat trošku víc damage. A má to větší range, došáhneme s tím mnohem dál. Tak já si to equipnu, prodám ten... Tohle. Tak máme 135, tady můžete pak nakupovat armory, ty na vás nejdou vidět a armory se tu ukazují jenom jako helma. Jenom jako čistě helmice, ale máte tu i štíty, ale vzhledem k tomu, že by budeme používat obouručky, tak štít nechceme. Každopádně tady Wolf's Bear Skin, což medvědí kůže a vlčí kůže. Což obojí lepší než co máme, ale já na to nemám prašule. Ale máme tu questíky. Já si to čtu, proto jsem teďka tak potichu. Jo. Můžete si to pročítat sami, ale ve zkratce máme jít rozbít nějaký skeletony. A z nich padá skeleton esence, co chce tady ten človíček. Protože má nějaký potíže a potřebuje z toho udělat poťáček. Tam. Didi Goblins. Takže to máme questík na gobliny. Tady, semka, já jsem jí do Dreadholu. Tam máme zabít všechny gobliny. Nic těžkýho. Já těším se na questíky. Tak co? Tady je strašně moc kitu, já vám to nechci překládat, protože bych pak strašně moc času trávil jenom tím přeložením. Takže si to stopněte. Kdo neumíte anglicky, tak máte v telefonu překladač, můžete si k tomu přeložit telefon. A přeložit si to... Já se fakt omlouvám, že vám to nebudu takhle překládat, protože já čtu rychleji, než překládám nahlas, takže... Tak. Tady máme další úkol, takže... Find the frog of for James, jo, takže máme pro něj najít žábu Jamesovi. A zabít všechny gobliny, obojí je v pětkovým. No a já se tam rovnou přesunu, nebudem zdržovat, jde se fajtit. Jdem rozjebat pár gobliních hlav. Já vždycky začínám lukem, jo, tady už se nám válí 7 šípů na zemi. Těch máme 36. Protože... Když se tady hodíme do krouče, tak budeme mít útok z překvapení. Pic, krásná trefa. Tak pojď. Tak, tu ustřílíme jenom šípama. Pěkně, gobliny, není potřeba, jo, tady máte nějaký orečko, vždycky to tak jako bliká, ty věci, které můžete lootnout, tak jako lehce svítí. Nice, trefa, tamhle tohle si mě nevšímá, to je dobrý, tak uvidíme, jak je na tom ta obouručka, jsem zvědavej. Jeb ho, ošiš. Tla, to dává řachy. Já jsem to hrál předtím s jednoručkou. Hele, prachy jsem tu nechal. Předtím s jednoručkou a to je úplně jiná liga, ty obouruční zbraně. Bam. Tak trefíme tady. Tak, nastřílíme, co to půjde a tak pojď. Oh, too easy, přesně moje slova. Tak, není tady ještě někdo, kdo by se po mně rozběh? Nevidím nic. No, jak říkám, prohledávejte. Každý loot se hodí, můžete to prodat. Tak, nice, stamina health potion.
Je tady spoustu takových maličkostí. Hele, tady se nám něco válí. Tady se nám něco válí. Tak budeme se podívat. What the fuck? To pokračuje dvouma směrama, teda nahoru a tady doprava dolů. Tak půjdeme první nahoru. Šovo! Jsme našli lopatu. Helpful for cleaning debris of digging up treasures. Já. To jsem, na to jsem nenarazil, když jsem to hrál ještě v offu. Když jsem si to hrál sám pro sebe, takže tady můžeme i vykopávat nějaký mňamky. No tak pojď, já si tě podám čistě. Nice. Tak pojď. Oh, nice. Naštěstí poťáčků tady máte taky dost. Jo, to znamená, že se nemusíte bát, že jako dostávat hity. Ty tu budete dostávat tak či tak. Po držce tu vždycky dostanete. Protože ty AIK vím vlastně svým útokem nerušíte jejich útok. Takže vždycky dostanete nějakou řachu. Tak, co pak tu máme? Jenom tady ta česta. Ne, tady se máme nějaký bracelet. Torčka na zemi. Jo, fakt se po té zemi koukejte, protože tady občas jsou i lockpicky, ale hlavně, co jsem chtěl říct, tak jsou tu i na zemi klíče, kde vždycky v té lokaci můžete najít jako dveře, které jsou zamčené. A já se napiju poťáčku. Dohýlíme HPčka. K ním potřebujete klíč. A ten klíč můžete najít takhle třeba na bedně položený nebo tak. Většinou ve stejné místnosti, nebo pak v té celé lokaci se to dá někde najít. Každopádně, tahle hra mě fakt extrémně baví. Protože je to takový, taková prostě jenom řezačka, odreagovačka, parádička. Tak pojď. Sekirou po palici dostaneš. Jenom XP-te extrémně pomalu, no. Jako nečekejte, že tady zabijete 5 goblinů, budete level up. No, to tady vážně nefunguje. Tady zabijíte extrémně, extrémně pomalu. Jo, tady to znám, tady to znám. Tak tamhle jsou dva kopáči. Ale teoreticky, když bych ho odchytl tady někde na cestě. Tak, půjde sám. Jo, tohle je blbý, vy když je parírnete, tak musíte popojít dopředu, protože vy když je parírnete, tak je to odhodí. A když pak dáte ten counter attack, tak ho prošvihnete, prostě hodíte ho do... Tak tady nikdo není, pode mnou taky ne? Ne. Tak můžu zaútočit na tamhle toho. Pic, krásná práce. Jo, teď se minul. Nice. Tak pojď si rovnou prošvihanec obou ručkou pěkně do ksichta. No, něco jsem slyšel, jsem si myslel, že už. Tak. Jo, tady můžete třeba najít tohle. Coin pouch. A ten když otevřete, tak vám to dá nějakým rozmezí goldíky. Takže fakt prohledávejte. Všude možně se tu válejí věci. Jo, bracelet. No, tady ty cennosti, ty vlastně zase můžete u obchodníku prodávat, což se vám hodí. No, protože říkám, prachy jsou tady něco hodně důležitýho. Poťáček se nám tu válel na zemi. Tak, 10 šípů, děkuji, to si vezmu, mile rád. Nic víc tu není. Tam dole je, myslím, bosák, tak to zajdem vyklírovat tady. Tak, do vás obou kopnem. Tak. To ale vždycky, než se hodí zase do toho, abych bránil, tak už dostanu další hit.
Tak, hlavně vám to bere... Ojojojojojojojoj. Hlavně vám to bere staminu, každý blok. Hej, jak to, že jsem ho nehit. No a nebojte se, že budete dostávat po hubě, jak jsem řekl. Je to tady dost drsný. Ale poťáčku tu najdete jako fakt hodně. Takže... Párkrát jsem umřel. Když umřete, tak to, co se stane, je, že přijdete o 30% XPček, který jste v tom dungeonu dostali. Ale zůstanou vám všechny věci. A dungeon se nerestartuje, jo? Takže nejdete jako od začátku proti všem mobkám. Normálně ta mobka, která vás zabila, tak ta tam zůstane naživu. Plus ty, který jste ještě nezabili vy. Ale všechny, co jste ostatní zabili, tak ty budou mrtví. Takže ten dungeon můžete jako dodělávat takhle postupně. Je to procedurální. Co vám můžu takhle říct zběžně podle mapy, tak se generuje úplně random, protože naposledy jsem tady ten quest neměl v dolech, ale měl jsem ho tady v tom hradě. Jo, takže se to tak nějak každému vygeneruje jinak. Ale hra je bombastická. Já prostě Elder Scrolls série, u který jsem strávil šíleně moc času. Takže... Tohle mě jenom dovedlo k tomu, abych si to zahrál a potažmo z toho udělal tady minisérii kvůli tomu. A jak se soustředím? Minisérii, protože je to fakt fajn hra. Fakt fajn pařba. Tak tohle si vezmu. Loot si pak projdem, až zabiju tamhle toho hajzlíka nahoře. Ne, to je worker. O, těch je hodně. To nás bude bolet. O, do. Tak já vždycky po úteču dám velký nápřah a mrdnu je všechny. Ono je to odhodí. O, to je dobrá taktika, jak na to koukám. Stamina se nám stíhá dobíjet. A ještě mu jebneme jako fakt hodně. Nice! Škoda, že se to nemůžu vzít. Dejte bobou ručky. Oh shit, to je dobrý nápad. To byl sakra dobrý nápad. Za chvilku budem trojka. Nice. Tak. Jdem to tady projít. Tady se dá jít dolů, dole, ale nic není. Každopádně, jestli mi nevěříte, tak si tam můžete zajít sami. Ale já už jsem tam... Párkrát slezl a vím, že tam nic není. Tak. Prohledat tady pořádně věci na zemi, protože nikdy nevíte, kde se může co válet. Tak. Sudy. Krabice. Jo, tady tohle jsou ty spajky, kam je můžete kopat, že když je vlastně omráčíte a kopnete do nich, tak oni odletí. A odletí a když je trefí tady ty spajky, tak je to prostě instakill, ne? A funguje to i na ty bose, vlastně na toho bosáka, ale on je většinou... O dost imunější oproti na stun než ten. Tak. A tady máte ten lockpicking. Funguje to tak, že dívejte, mám 19 klíčů. Vidíte vlevo nahoře a teďka se musím trefit šipkou. Šipka dolů, dobrý, trefil jsem se. Doprava, nic. Teďka musím dát tu první trefit a zkusit tu druhou. Jo, takže dolů, nahoru, ne. Takže dolů, nahoru, dolů, doprava, ne. Dolů, nahoru, dolů, doleva, yes. Bum, dostali jsme svůj loot, podíváme se, zbraně nic novýho, armor taky žádný novej, ale máme tady coin pomče, health esence, jo, health poťák vám dělá to, že vám restorne 40% za malý čas, health esence vás po dobu 30 sekund healuje, jo. Reference book to vám dá 1000 XP, teda 100 XPček. Lockpicky jsou lockpicky, torčky já prodávám, šípy máme nějaký dost. A máme hotový vlastně i quest, protože jsme clearnuli všechny gobliny v téhle lokaci. Tamhle máme vykřičníček, což znamená, že quest bude hotový. Já teďka prodám veškerý tady ten bordel, co jsme nazbírali, který nepotřebujeme, z toho budeme mít prašulky. Zároveň prodám tady všechny torčky, každý goldy se hodí. A to je všechno. A máme 900? Nice, nádhera. Já jdu odevzdat ten questík. Hello, traveler. Yes.
Dostali jsme Mystery Cube. 300 XPček. Nice. Jak jsme na tom s levelem? Ještě kousíček, takže v příští epizodě budeme trojka. A co je Mystery Cube? Dostali jsme XPčka level 3, takže už jsme level 3 teďka. Super. Ten ještě investuju bohužel do Roguny, protože to chci ten lockpicking mít jenom doleva doprava. A Barbara začneme příště. Co ten tady má vůbec? Kiki, jo, kopance dávají větší damage. A počkej, kicks deal damage to the target depending on armor handling value. Wow, takže kiki dávají větší damage, co podle armor handling. Nice. Takže čím víc handlingu budeme mít, tím větší řachy budeme dávat. Každý hit, nebo hity budou zvětšovat tvůj adrenalin, který ti dovolí aktivovat rage mode. O, tak na tohle jsem zvědavej, ty vole. A tady, že dávají tvůj handky, dávají větší damage, tak power attack increases by 20%. Jo, ale na to potřebujeme two handed combat na dvojce a rage mod na dvojce. Pak na 4 a na 4 o dalších 20% a na 6 na 6 power attacks have a chance to stun enemies. Oh shit, kurňa, tak to s těma dvou handkama bude saranda. Když jsme na tom peněžně, 1100. Možná bychom mohli koupit nějaký armor, máš tady něco? 1185. Nice, to znám zvětší hodně. Jo, já to asi koupím. 1185, ono by to ve finále mělo, když sundáme ten náš a prodáme ho, tak by to mělo stačit na to, aby jsme si koupili od něj tenhle armor. Nice! Bum. Tak, teď jsme na tom mnohem líp. Každopádně lidičky, já doufám, že se vám tahle minisérie líbí, protože mě neskutečně. Určitě zanechte like, nějakou konstruktivní kritiku do komentářů, nebo si tam vyjádřete, jak se vám tahle série líbí. Nezapomeňte dát odběr, protože já vydávám videa každý den a když je chcete vidět, tak odběr je nejlepší řešení. A uvidíme se u další epizody. Čau čau.